Dobrý den, posloucháte nebo sledujete další díl podcastu Luďka Niedermayera. Dneska je 20. března a já to neříkám náhodou, protože se budeme bavit o velmi aktuálním tématu. Mé pozvání přijala Zora Hesová, která je vědecká pracovnice v, abych to řekl správně, Ústavu politologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Je to člověk, který se zabývá otázkami islámu, otázkami islámské filozofie, sekularizace, v poslední době také ideologickými konflikty v dnešním světě. Vystudovala mimo jiné ve Francii, v Německu, v Bosně a Hercegovině a na spoustě jiných míst. A je samozřejmě teďka velmi vytížená, protože je odborník na věci, které souvisejí s tím dnešním konfliktem v Iránu. Proto jsem začal tím datem, protože se bavíme k tomuto datu a je klidně možné, že za desítky hodin bude situace jiná. Takže Zoro, moc děkuji, že jste přišla. Děkuji za pozvání. Takže začneme hnedka tou asi nejlogičtější otázkou. Vy ten region dlouhodobě sledujete. Co vás nejvíc překvapilo? Byla to třeba ta razance útoku Spojených států a Izraele, nebo to byla ta urputnost obrany od Iránu, nebo něco úplně jiného? No, já jsem naivně do poslední chvíli nemohla uvěřit tomu, že se to stane, i když v tom okolí se stahovala americká armáda. Je těžké si zvyknout na to, že postupně bývala a ještě dneska důležitá centra významné civilizace se stávají předmětem útoku a stávají se bojišti a ničí se, ať už je to Teherán nebo Bejrút nebo Mašhad nebo Širáz, Sfahan a tak dále. Takže je to pro mě obrovský šok a zároveň jsem překvapená i z toho, že nevidím v tom žádný smysl. Takže mi přijde, že ta válka je naprosto jakoby neracionální a je vedená bez jasného cíle. Takže já jsem šokovaná, že se to stalo. Ta iránská odpověď byla rychlejší a vlastně to, co mě překvapuje možná spíše, že vypadá, že je jako mnohem strategičtější než v létě, že má nějaké dopady a že je velmi rozhodná. To asi není úplné překvapení, protože ono to bylo vlastně předmětem vlastně diskusí, co se může stát, kdyby. Nebo nějakého zastrašování ze strany Iránu. Takže ta otázka, samotná odpověď není překvapivá, možná i razance a je vlastně jako i ochota Iránu vlastně tak rychle eskalovat tu odvetu. Pojďme se teďka bavit o tom iránském režimu a vlastně o těch jeho dvou nohách. Já když se mě někdo ptá na Irán, tak říkám, že tam je určitá forma hrůzovlády, protože ten režim, který nastoupil tuším v roce 79, perzekuje obyvatele a periodicky tam dochází k masovým protestům, které jsou velmi brutálně potlačeny. Takže pobavme se o tom vlastně, co se od toho roku 79 dělo a to, co se dělo v poslední době, kdy vlastně ty protesty, které tentokrát byly ekonomické povahy proti těm předchozím protestům, které spíš po úmrtí ženy, která byla zavřená za to, že nebyla správně oblečená na veřejnosti, to bylo tuším v roce 22, tak teďka došlo opravdu k ekonomickým protestům, protože zdá se, že tomu režimu dochází obrazně řečeno palivo. Bylo zřejmě zabito tisíce lidí, možná desítky tisíc skončili ve vězení. Byla to nějaká gradualistická cesta k takovému hroznému chování toho režimu a nebo i v rámci té jakoby hrůzovlády ten režim kolísal? V tomhle případě máme teda samozřejmě režim, nebo tu Islámskou republiku, která má svoje specificity, máme obyvatelstvo, ale vlastně celá ta iránská historie je vždycky spojená ještě s tím, co se děje v regionu. Takže v roce 79 probíhá 2 roky trvající v zásadě protikoloniální revoluce se spoustou různých aktérů, kde nakonec po těch 2 letech vlastně velkých mobilizací se ujímá vlády ta islámská strana, jedna z mnoha, ale zároveň propuká útok Iráku na Irán, který bude trvat 8 let, ve kterém zemřou miliony lidí a v zásadě tato válka, která byla velmi brutální, upevnila tenhle typ islamistického režimu u moci. On se potom měnil, měl fáze liberalizace, je to zároveň i republika, jsou tam jakoby smysluplné volby, reálné volby, ale jejich podmínky jsou samozřejmě omezovány tím teokratickým systémem, takže jsou tam, jak říkáte správně, ty dva pilíře, jak ten republikánský, který není zanedbatelný, ale není ten suverénní, a zároveň ten teokratický, který umožňuje nebo neumožňuje někomu se v těch volbách ucházet o místa a zároveň parlament nemá nakonec to poslední slovo. To se ukázalo na konci 90. let, kdy končí vlastně ta první
asi 8 let nebo 10 let trvající liberalizace, ve které vznikly zajímavé, vlastně celá řada moderních věcí v Iránu. On se modernizoval, industrializoval, ženy se tam studují běžně a tak dále. Někdy po tom roce 2000 do regionu přichází USA se svou válkou proti teroru. To v zásadě ten Irán jako potenciální regionální mocnost posilňuje, protože všechny ty okolité země se rozpadají, mají tam šíitské menšiny, Irán se ujímá vlastně vměšování se do těch rozpadajících se států, válčících států, takže vlastně ta první americká intervence v roce 2003, vlastně druhá válka zálivu, ale první pozemní intervence, ten Irán vlastně posílila a od té doby vlastně Irán tam hraje nějakou regionální roli, do které hodně investuje a která vlastně se stává silně problematickou. To se trochu uklidňuje v roce 2015, kdy se podaří Obamově administrativě a taky evropským diplomatům vyjednat tu dohodu o omezení nukleárního programu, která docela dobře funguje do roku 2018, když Trump se zase o ní opouští a vrací se na scénu sankce, abych to shrnula, takže vždycky máme nějakou periodu liberalizace, otevírání se západu, země, která je od toho roku 79 pod sankcemi, protože během té revoluce byla napadena americká ambasáda. V momentě, kdy se ty sankce uvolňují, tam probíhá často nějaká forma mírné liberalizace. Když se sankce nebo ten region dostává do jako větší krize, tak většinou potom to vyhrávají zase ty takové ty drsnější, bych to řekla, možná víc represivnější, konzervativnější, ideologičtější síly v té republice. A teď vlastně těch posledních 5 let, nebo ty prostě poslední to poslední desetiletí, které bylo řízeno zejména teda ze strany prezidenta Trumpa velmi agresivně vůči Iránu. Opět se vrací sankce, ten Irán se vlastně autarkizoval, ale zároveň pod těmi sankcemi vlastně jako moc nefunguje. Je to země, která v poslední době zejména zažívá obrovskou ekonomickou krizi. Propadl se ta iránská měna zásadním způsobem a teď ty poslední 2 roky války vedené v zásadě Izraelem v odvetě na ten útok za Hamásu po celé šíři toho regionu vyeskaloval situaci, která do té doby neměla obdoby. Takže má to opravdu jako víc rovin a ta regionální nebo globální je tam taky důležitá pro pochopení. Ale z toho, co říkáte, tak došlo opravdu k eskalaci od roku 2018 a vlastně ta první fáze těch veřejných protestů, které my jsme viděli, by po tom úmrtí té Mahsi Aminiové, hodně to bylo také téma v Evropském parlamentu a tak dále, a to vyvolalo teda obrovské protesty tomu režimu, proč ten režim zvolil tak agresivní potlačení těch protestů? To je ideologický režim, něco jako prostě sovětské, socialistické těch režimy, když použijeme tenhle, takže on stojí na nějaké nadvládě určité ideologické třídy, kleriků islámských, zároveň spojených bezpečnostních složek a ekonomického takového polostátního, polosoukromého konglomerátu spojeného s mocí a ten ideologický rozměr je důležitý. Ta vedoucí role komunistické strany je tam něco podobného, vedoucí role toho islamistického, té islámské ideologie a ty represe, oni se stupňovali a Irán zažívá jako periody. Poměrně velká byla takzvaná zelená revoluce po zřejmě sfalšovaných volbách v roce 2009, kdy taková více reformistická strana prostě prohrála. Dlouhodobě se vlastně ta jaksi mladší, možná trochu reformnější, možná trochu modernější strana snaží vlastně ten režim zevnitř reformovat, ale on to moc nejde, protože ty principy ideologické a toho mocenského systému jsou zakotveny už i v těch institucích, takže on se vlastně brání těm perestrojkám, prostě on se brání velmi úspěšně. Brání se drastickým způsobem. A teď vlastně to, co se stalo letos, bylo vlastně nejvíc šokující. Do té doby ty protesty se opakovaly asi každé roky. Velká část z nich už v poslední době byla hlavně ekonomická a teď tento rok to bylo vlastně jako naprosto šokující a já jsem si už tehdy říkala, že mě to připomíná Sýrii, Damašek, prostě někdy půl roku do arabského jara, kdy taky ty protestující policie a pak i armáda začala vlastně brutálně zabíjet a tady to šlo vlastně velmi rychle do 2 týdnů. Takže, ale zároveň je třeba říct, že
ta represivnost na jednu stranu stojí v tom charakteru toho režimu, který je ideologický a zároveň jako bezpečnostní. Má takový bezpečnostní depresivní charakter, ale zároveň i v tom, že vlastně ta země se snaží už v posledních mnoha letech vlastně otevřít se světu, snížit ty sankce. Ona vlastně jako ekonomicky nefunguje. A pokud k tomu nedojde, tak jako tam není žádná jiná šance, než prostě protesty, represe. Ona se nemá šanci moc rozvíjet, přestože ta země je vlastně vnitřně moderní, Iránci jsou nám něčem velmi podobní, sledují, co se děje na západě, všichni mají nějakého vzdáleného blízkého příbuzného v Americe nebo v Evropě. Je to země vlastně v něčem velmi modernizovaná v těch městech, na druhou stranu v jiných oblastech zase poměrně tradiční, jako velmi plná paradoxů. A vlastně to, co si ti Iránci přejí, a vlastně poměrně i nějaká část toho režimního vedení je normalizovat. To byl ten Mahmud Pezeškian, ten poslední prezident, který ještě pořád je ve funkci, tak on se vlastně velmi dlouho snažil o nějaké zrušení sankcí. Bohužel se to děje v momentě, kdy jako ta jejich bargaining chip, to, jako to, co za to chtějí vyměnit, je něco jako problematického. Ten nukleární program, který já chápu jako snahu vytvořit se nějakou možnost, vytvořit jako tu nukleární kapacitu, ne vytvořit přímo nukleární zbraně, ale spíš mít tu možnost, je ta jejich bezpečnostní, je to ESO, nebo ta karta, se kterou pracuje, to je samozřejmě nebezpečná. A to jsme u těch karet, které teďka do té politiky zavedl americký prezident, který hodnotí každého podle toho, jaké má karty, čili vlastně by se dalo říct, že možná ta úvaha některých lidí v Iránu byla v tomto případě odpovídající dnešnímu světu, ale ještě poslední otázka k tomu režimu. Opravdu Irán je pověstný tím, jak šíleně ta ekonomika utrpěla těmi sankcemi. Koneckonců mám pocit, že v jedné předchozích zim dokonce se dovážet zemní plyn, protože ta jeho schopnost využívat to své nerostné bohatství je podvázaná katastrofálním stavem technologií. Legendární jsou iránská letadla, což je prostě šrot, který přepravuje občas lidi, takže ale přesto i pod tímhle tlakem, ke kterému došlo tím vojenským útokem, já slyším velmi málo hlasů, které říkají, že dojde k pádu režimu, protože ta vojenská, respektive ta nevojenská, ta represivní síla těch gard je obrovská. Dokonce, když po zabití toho nejvyššího duchovního představitele se hledal nástupce, tak z alternativ méně konzervativních tehdy zvolili více konzervativní, čili nešli v žádném případě naproti nějaké deeskalaci. Takže dovedete si představit, že ten režim pod tlakem tím ekonomickým a vojenským padne? Dovedu si představit jako rozpad společenský a politický. A mnohem těžší, hůře představitelný je vlastně nějak jako, že by se vzdal vládnutí. A nemáme žádné takové příklady. Ani vždycky, když máte prostě vnější agresi, tak dokonce těch případů je hodně. Poslední třeba Gaza. Je to vlastně šokující, naprosto těžko pochopitelné, ale když máte vnější agresi, tak vlastně zaprvé tam v Iránu panuje něco jakoby iránský nacionalismus, nebo i ta revoluce byla principiálně antikoloniální. A teď se opakuje něco, co ti Iránci už zažili několikrát, a to jsou vlastně vměšování a zároveň útoky zvenčí. Takže tam máte nějakou jako nacionalistickou reakci, která je silná, a zároveň ten režim on bude vlastně i v situaci vlastně zásadního ohrožení, tam se teďka tenhle útok ničí infrastrukturu. Je to země, která je vlastně v něčem jako relativně jako byrokratický stát, je to jako funkční byrokratický stát, i když je represivní, tak on se bude muset vyspořádat s tím propadem energií, vodu čerpají elektrikou prostě z těch ekviferů, jako bude muset jako zařídit přežití těch lidí, a kdo to bude dělat jiný než ten režim. Na druhou stranu tam nemáte žádnou vlastně organizovanou opozici. Ona byla dlouhodobě jakoby potlačená, většina lidí potom odchází, když se jim nepodaří něco prosadit. Různé skupiny jsou kooptovány, takže vy tam jako nemáte, jako jsme měli my, nějaké disidenty, kteří by mohli získat podporu. Nemáte ani jednotnou diasporu. Ta diaspora iránská je naprosto zásadním způsobem rozhádaná mezi royalisty a nacionalisty a tak dále, takže vlastně tam jako není. Není alternativa zatím, a ona by musela asi přijít jakoby vlastně zevnitř toho režimu, jako nějaká forma perestrojky. To se teď nestane právě kvůli tomu útoku. I když tam možná nějaká šance byla, tak kvůli tomu útoku to pravděpodobně nestane. Takže všichni Iránci, které sledují, iránští nebo analytici, které sledují, očekávají naopak utužení
kolem té vlastně nejvíc jakoby represivní a ten stát skrze ekonomické různé milice ovládající pilíř. To bylo ty... Což pro Iránce určitě ani pro svět není dobrá zpráva. Není dobrá a navíc zpráva. ještě je tam ta velká vojenská síla, která to není, podle mě to není vojenská síla, která je schopna soupeřit s vyspělými armádami, ale která je schopna způsobit neskutečné škody a ukazuje se po velmi dlouhou dobu. A pak je tam ta vnitřní policejní síla, respektive milice a to zřejmě taky musí být součást té story, pokud by mělo dojít k nějakému uklidnění, co s těmito silami, které jsou zřejmě dobře organizované, ne? A silné. Jako jeden špatný scénář je ten libýský a syrský a irácký, když máte stát, který se nakonec rozpadne, protože mu jsou zničeny vlastně ty vedoucí, nebo celá ta infrastruktura nebo řízení, tak pořád to bude země, která bude mít zdroje. Na různých místech toho Iránu a zejména tady u toho Hormuzského zálivu a tam se může stát něco, co se stalo v Libyi, že vlastně vznikne nějaká jakoby alternativní vláda, ale pak vznikne nějaká vláda milic, která bude ovládat zdroje a ty zdroje jsou hlavně ten teda plyn, ale třeba i voda a tak dále, nebo nějaké infrastrukturní prvky toho státu, takže může přijít do rozpadu, kde různé skupiny budou ovládat různé zdroje, ale to vůbec jako není dobrý scénář. Okolí plus ten průliv je samozřejmě zásadní, kdo ovládá tu vojenskou sílu. Přesně. A zároveň v Iránu žije 90 milionů lidí, ten Irán má obrovské problémy s vodou, vyčerpává svoje staré akvifery, neprší tam, ti lidé, když tam nebudou moc přežít, budou muset někam jít. Humanitární katastrofa. A zároveň jakoby ten režim je, ta země je poměrně jakoby uzavřená, ty scénáře jsou vlastně spíš negativní a nejlepší scénář by byl vlastně jakoby klid, zrušení sankcí a nějaká forma regionální dohody, která omezí nějaké třeba vojenské kapacity toho režimu, ale zároveň jakoby jim uzná nějakou roli, třeba právě při sebeobraně, nebo i možná, to se teďka o tom budeme asi dlouho bavit, i možná při nějaké částečné kontrole toho průlivu a zároveň klid na nějaké politické vyspořádání se s tím, co ty Iránci taky budou jako vnímat. Samozřejmě jako negativní ten režim je zaprvé násilně potlačil ty protesty strašně jako krutě a zároveň jakoby vyprovokoval do určité míry, nebo může to tak být vnímáno, nebyl schopen jakoby předejít tomu, co se stalo. Takže on bude taky nějakým způsobem vnímán jako jeden z těch viníků. K tomu se dostaneme k tomu regionálnímu asi nakonec a teďka se teda posuneme do té druhé dimenze, protože bohužel v tom dnešním světě ani režimy, které terorizují a vraždí své občany a způsobují zbídačení své země, tak mezinárodní společenství nenachází dostatečné nástroje, jak na ně vytvořit tlak, aby tyhle hrůzovlády ukončily, či není bezesporu účelem nebo důvodem pro tu intervenci Američanů a Izraele to, aby ten režim nezabíjel své občany, ale je to ohrožení toho zbytku světa. Jak se vlastně na to díváte? Teďka jsme v situaci, kdy na jedné straně Američani v roce 25 loni řekli, že zničili vlastně potenciál Iránu obohacovat uran pro výrobu jaderné zbraně a nyní o pár měsíců později vlastně americké vedení tvrdí, že takto radikální útok byl naprosto nezbytný. Proti tomu vidíme i určité nesouhlasné vyjádření uvnitř Spojených států. Odstoupili někteří představitelé z bezpečnostních složek. Jiní při slyšeních říkají, že opravdu Irán nyní nebyl pro Ameriku bezprostřední hrozba, což trochu zpochybňuje tu rétoriku Donalda Trumpa. Či jak vlastně je to s tady tímto a co asi stálo za tím rozhodnutím Spojených států a Izraele takto masivní útok, který, jste to na začátku řekla, že tam chybí ten cíl. Těch 10 dní zatím působí tak chaoticky, protože není jasné, co je cíl. Co bylo to hlavní rozhodnutí? Bylo to opravdu to ohrožení světa tím, že by Iránci byli schopni dále dovyvinout jaderné zbraně a ohrožovat mnohem větší část světa, zejména kdyby získali kapacitu vyrábět rakety s dlouhým doletem? Většina lidí se shoduje na tom, že Irán žádné ohrožení bezprostřední ani nějaké zásadní reálné nepředstavoval, pro Ameriku už vůbec ne, pro region taky ne. A zároveň víme, že probíhala ta jednání od nich teď o té nové smlouvě, kterou Donald Trump chtěl překonat tu smlouvu Obamovou s Iránem a ozývá se teď hodně hlasů, že ona vlastně byla nějakým způsobem relativně úspěšná, nebo že tam byla nějaká šance na dohodu.
Já si myslím, že to, co se stalo, je něco, co my vlastně v tom celém pohledu trošku přehlížíme. A to je fakt, že vlastně za poslední 2 roky se naprosto změnily normy. Do nedávna nebylo možné, aby nějaký stát jen tak napadl nějaký jiný. Ten skandál ruského útoku na Ukrajinu jsme tady dlouho rozdýchávali, dlouho zpracovávali. Snažíme se ho řešit právně, politicky, finančně, vojensky. Ale teď vlastně se dějou věci, které se do té doby neděly. Máme Izrael, který napadá svoje sousedy, máme Trumpa, který od snad i tento rok už napadl, nebo za poslední rok své administrativy napadl asi 7 států raketami, takže se naprosto posunuly normy. Na druhou stranu jsme nechali, a to je názor, který možná mnoho lidí v Čechách nezdílí, nechali jsme jako Evropská unie probíhat velmi problematickou, když to řeknu jako opatrně, vojenskou operaci, až teda používající nezákonné prostředky v Gaze. Nezareagovali jsme na to. Teď Izrael napadá Libanon způsobem, který je taky, jako, který vyhnal milion lidí. Takže máme tady nějaký posun hranic. A pro Trumpa napadnout Irán zřejmě už nepředstavovalo nějakou jako zásadní krok do směrem nebylo to. Je to spíš kontinuita, než kontinuita. Není tam už ten skandál překračování těch norem. Zároveň ještě se nestávalo se nedávno, že by se zabíjeli vyjednavatelé nebo potenciální vyjednavatelé jako Ali Laridžání, nebo aby se zabíjeli a unášeli představitelé státu. Ty byli dosud vlastně jako nedotknutí, protože s nima jsme měli vyjednat to potom. Že? Když už máte teda nějaký problém, nějaký stát vás ohrožuje, tak vy chcete přece jenom vyřešit ten problém. Vy toho státníka, toho prezidenta, vy ho vlastně jako musíte respektovat a spolehat se na něj, že potom s ním vyřešíte ten problém. Teď se děje něco úplně jiného. Tohle je vlastně jako nihilistická politika, která naprostým způsobem podkopává, neguje vůbec nějakou možnost diplomatických řešení, které jsou ale vždycky jakoby nejpevnější, protože pracují s nějakými reálnými zájmy, s nějakými reálnými potřebami těch různých států, jsou schopni je uznat a dlouhodobě vlastně strukturovat na základě nějakých norem, práva, smluv. Ta pouze, jak tomu teďka říkají všichni, kinetická politika, to znamená ničivá politika vojenská, vlastně ta neřeší nic. Ta vlastně jsme viděli teďka v tom pokusu omezit iránskou, nebo degradovat Irán jako vojenského činitele, že on vlastně naopak Irán nějakým způsobem posílil, protože zase tam posunul tu hranici možného od hrozeb k naprostému jako přerušení toho toku těch plynů a ropy a celé řady dalších naprosto zásadních prvků globální výroby. Takže jsme se posunuli někam jinam a to vidím jako nebezpečné. A já bych takže já bych to takhle zarámovala do širšího posunu a chtěl bych pozornit na to, že vlastně i my jako součást Evropské unie, která se dlouhodobě chápala jako nějaká normativní moc, i tady jsme vlastně nezareagovali, neplníme tuhle funkci a měli bychom se možná zamyslet nad tím, jestli má smysl vlastně přemýšlet o nějakých motivech Trumpa, nebo spíš přemýšlet o možnostech vlastně jak vrátit svět, nebo ho nějakým způsobem znovu nasměrovat do momentu, kdy diplomacie, zájmy, vyjednávání, smlouvy a principy jsou ten základ těch vztahů a ne tak válka. To se vracíme k úžasnému projevu kanadského premiéra Carneyho v Davosu, který právě řekl, že ten svět, který teďka pod vlivem Ameriky vzniká, je jako úplně špatný a je třeba se mu postavit. Ale jak správně říkáte, těžko se to dělá, když samotamo vidíme výhody v tady tomto světě. Jakkoliv ty výsledky prostě vidět nejsou. Myslíte tedy, že Američani přeceňují své síly vůči Iránu? Protože v případě Venezuely oni to prezentují jako success story. Maduro byl zločinec, kterého oni chytili a vlastně ten režim se transformoval do režimu, který teďka zrovna dneska, když se o tom bavíme, působí méně nebezpečně a kooperativně. Ale něco takového přece nemohli očekávat, že se stane v Iránu. Nemohli a
přecenili, vlastně já nevím, vůbec přecenili své síly. Jako asi tam byla nějaká zvláštní představa toho takzvaného venezuelského scénáře, který je naprosto nereálný v tomhle případě. A zároveň vlastně ohrozili všechny svoje spojence v regionu, kteří investovali do bezpečí skrze nákup zbraní a skrze smlouvy obranné a tak dále s USA. Ohrozili nás, protože ty dopady, pokud se teď nezastaví ta válka nějak rychle, tak i tak už nebudou malé. Ohrozili nás ve vztahu k Rusku, ohrozili vlastně i celou řadu slabších států, které jsou zranitelnější, závislejší na dovozech zboží z toho Perského zálivu. Takže já tam jako vidím naprosto iracionální, je to krok, který chápu jako naprosto iracionální. Nevidím vlastně vůbec jak by mohl být vysvětlen, motivován, ospravedlněn. Podívejme se na 3 dimenze tady toho vnějšího. Ta první je ta situace v tom regionu. Jak myslíte, to vnímají ty země, které nebyly přizvány k tomu rozhodnutí o tom útoku a teďka na ně lítají drony Šahid, nebo sem tam dokonce rakety, ohrožují lidi, ohrožují jejich technologie, ale hlavně ohrožují ten pocit bezpečnosti, který se zejména třeba Dubaj, Emiráty snaží vytvořit a které stojí za tím jejich úžasným nárostem bohatství. Dovedete odhadnout, jak oni se na to dívají teďka na tu situaci? Já čtu různé analýzy zprávy a mám pocit vlastně jako že ty země zaprvé se si všechny cítí ohroženy v tomhle business modelu zásadním, který kdo ví, jestli bude možné vlastně navrátit před ten rok 2026. Což by pro ně v skutku byla katastrofa. Chápou tu obranný vztah a strategický vztah s USA jako zásadním způsobem zrazený. No, cítí se zrazení, zároveň jakoby velmi úkorně berou ten fakt, že Irán útočí i na jejich civilní a infrastrukturní instalace, což je vlastně taky něco, co se snažili, čemu se snažili předejít tím, že zejména teda Dubaj a tak dále s Iránem docela vlastně spolupracovali, byla to takový jako interface pro Irán pod sankcemi, takže tam se taky cítí vlastně podražení tak dále ale zároveň asi nemají moc velkou šanci, jak se z toho geografického postavení vymanit a budou muset i s USA, i s Iránem, nejenom teda s USA, ale i s Iránem a možná potom třeba i s nějakými jinými mocností dál pracovat. Takže zatím mi přijde zajímavé, vlastně velmi pozoruhodné, ale do určité míry i logické, že ty státy se nepřidali k tomu útoku. Oni vlastně pořád vlastně dávají najevo zdrženlivost, volají po deeskalaci, i když kritizují, jak teda ten izraelsko-americký útok, tak tu iránskou odvetu různými kanály, ale nepřidali se k tomu útoku na Irán zatím, což je zajímavé. Oni asi nemají moc velkou šanci nějakým zásadním způsobem přispět k té válce. To je taky druhá věc. Mohli by symbolicky, stejně tak jako to, co Donald Trump chce po evropských spojencích. Ale pak je tam ještě jedna dimenze, ta regionální, a to bude vztah těch zemí k Izraeli, protože oni hodně investovali do toho, že se snažili zajistit více míru a stability v tom regionu, abrahamské dohody a podobné kroky. Jak se bude vyvíjet podle vás tenhle vztah? Oficiálně ty dohody nebyly ještě jakoby vypovězeny, ale myslím, že hodně lidí se shoduje na tom, že ztratili víceméně význam v tom smyslu, že Izrael byl pro ně partner, tak jsem to chápala, byl chápan jako partner, ale zničením Gazy za prvé a tím, že vlastně znemožnil vlastně těm dalším státům se připojit například Saúdské Arábii k těm dohodám a potom vlastně tím útokem už na Katar, už před rokem vlastně. V létě minulého roku došlo na první útok na Katar. Cílený útok na představitele Hamasu? Tam byla zabita vlastně, nebo byl pokus o zabití představitelů Hamasu, který nakonec dopadl na nějaké jiné lidi, ale byl to přímý útok na Katar, který potom vedl jako přímo k tomu příměří. Ten moment můžeme to chápat tak, že potom v ten moment se ty státy zálivu jakým způsobem zmobilizovali a vytvořili určitý tlak spolu s prezidentem Trumpem na izraelskou vládu a došlo k tomu dojednání příměří s Hamásem a potom k nějakému posunu, k něčemu, co já jako nechápu jako příměří, ale aspoň tam byl nějaký posun. Přestalo to jako dennodenní bombardování Gazy. A byla tam nějaká představa, dejme tomu, nevím, jestli jako reálná, ale aspoň nějaká představa rekonstrukce Gazy. To teď taky skončilo. Ty země už nebudou investovat do tohohle plánu ovládat a rekonstruovat Gazu, protože přestože to přislíbili, tak teď asi nebudou. Zaprvé jako nebudou už vlastně asi v Izraeli vůbec vidět svého partnera,
si myslím, protože prostě ten útok na Irán podkopal je zásadním způsobem a nebudou se asi podílet na nějakých jiných projektech, který Izrael může mít v regionu. A já to chápu tak, že Izrael teďka přímo ohrožuje ty své sousedy. Jakkoliv on se v Libanonu snaží dohodnout s tamní vládou, aby proti hnutí Hizballáh, tuším, jeho ozbrojené části postupovaly společně, ale ta dohoda zřejmě není úplně jednoduchá. Já myslím, že ta dohoda vlastně už padla. To byla jenom jako formální, já to chápu tak, že to bylo takové formální vyjádření, které ze strany libanonské vlády, aby předešla tomu útoku izraelskému. Tak ze strany Izraele, Izrael teď plánuje, už začal nějakou formu pozemní invaze a vynutil si vysídlení prostě milionů lidí z oblasti, kterou pravděpodobně bude ovládat podobně jako tu Gazu. Takže Izrael překopává celou tu realitu Středního východu zatím bez jakéhokoliv vlastně odpovědi, zatím jakoby bez toho, že by narazil na nějaké svoje limity. Ale nabízí se otázka, nepřeceňuje také svoje síly? Já si nedovedu představit, že by tahle politika mohla být úspěšná. Jo, protože zaprvé vidíme, že silou se ani v Gaze nepodařilo Hamás přimět k nějaké dohodě. V Libanonu vznikne další nějaká forma rezistence. Ty státy, které s Izraelem pracovaly, teď už mu nebudou chápat jako partnera, takže se ty vztahy oni asi úplně neskončí, ale nějakým zásadním způsobem se oslabí, takže já si nedovedu představit, že by to bylo dlouhodobě úspěšné a zároveň tady máme vlastně zničení zásadních částí těch regionů. Máme tady obrovskou míru utrpení válečných zločinů a ekonomických a dalších dopadů, které dopadnou nakonec i na nás. My vidíme, že i v Evropě dochází k jako docela posunům. Německo podpořilo napřed Izrael v té obhajobě proti obžalobě z genocidy u Mezinárodního soudního dvora. Teď z toho odstoupilo, jo, protože se ukazuje, že vlastně ten model, který používá Izrael v Gaze, je dost podobný tomu v Izraeli, že vlastně to asi není úplně. Je tam ta obhajoba možná bude potom slabší, takže už odstupuje od ní Německo a možná ten Izrael si nakonec podkope i svoje dlouhodobé partnerství v Evropě tímhle postupem. Tam je třeba říct, že je to hodně diverzifikované, jsou země, nebo diferenciované, protože některé země opravdu to partnerství ctí takřka bez limitů a jiné jsou tam skeptické. Ale posuneme se ještě předtím, než skončíme v Evropě, do jiné části světa. Ta blokace té námořní cesty představuje obrovský problém pro Asii, která dominantně odbírali o tam energetické suroviny, zatímco zbytek světa je hodně postižený dopady na suroviny, o kterých se normálně nemluví, sír a amoniak a tak dále, tak přece jenom ta ropa, zemní plyn je první na ráně a ta Asie má opravdu velký problém. Co to udělá se spojenectvím Spojených států, já nevím, země jako Japonskem, snahou vytvořit nějaká partnerství s Indií jako protiváha k velké síle Číny. Také je vidět ze strany americké už ta deeskalace toho napětí vůči Číně. A teďka tady tyto země se pravděpodobně cítí být obětí té americké politiky vůči Iránu. Co z toho může být podle vás? No to taky vlastně není poprvé. Vztah s Indií Trump taky několikrát už vlastně poškodil v posledních letech. Asi zřejmě to spojenectví není vlastně to hlavní, co Trumpova administrativa ctí nebo se snaží upevňovat. Určitě to nějak změní, asi to změní, já nevím, ještě nevím, jak to celé dopadne, jo? Ale je dost možné, že prostě ten celý systém spojenectví vlivu se změní. Ten průliv je teď do velké míry uzavřen, ale ještě pořád tam procházejí nějaké lodě. A zejména iránské, které pravděpodobně směřují Čína. Ale potom se ukázalo, že i nějaká indická proplavala a pakistánská, to znamená, Irán se vlastně snaží zaprvé se jako zmocnit kontroly nad tím hormuzským průplavem, který do té doby neměl, a vyjednat si nějaké diferencované vztahy. A tohle může být ten model. To samozřejmě jakoby není úplně přijatelné nebo v bezprostředním zájmu těch okolních států ani USA, ale může to být taky nějaká realita, že se vlastně do toho celého regionu budou víc investovat asijské země, protože je to region, na kterém oni přímo závisí, a že možná se budou snažit vyjednat nějakou jinou formu ovládání nebo jakoby spravování. A nebo deeskalaci jenom té situace, což tak to by byla jeden z těch pozitivních scénářů. Ale... No pozitivních pro určitou
pozitivních pro ty státy samotné, ano, a možná i pro nás. A je otázka, jestli ale pro Iránce samozřejmě. A z hlediska Evropy tady, tam jsme sledovali zajímavý vývoj, že ta první reakce na požadavek Donalda Trumpa, aby tam byla nasazena evropská vojenská síla, byl docela logicky velmi zamítavý. Nyní některé země asi strategicky racionálně říkají, že je třeba se o tom bavit, což ukazuje, že to riziko zablokování té lodní trasy je obrovské, protože zatímco teďka stále ty dopady na zejména ceny surovin v Evropě jsou stále omezené. Když se díváme na grafy proti Putinem vyvolané energetické krizi, tak jsme na mnohem nižších hodnotách, ale je to otázka jako jenom týdnů, kdyby došlo opravdu k tomu, že by celý svět se pral o dodávky ropy a zemního plynu, kterých by bylo méně, než kolik je poptáváno. Co je tedy podle vás jako správná strategie Evropy v této situaci? Já myslím, že nějaká forma jednání je asi na místě, ale zároveň nemůže být čistě vojenská, nebo nemůže být čistě prostě útočná a musí mít nějaký diplomatický a smluvní rozměr. A musí do toho asi ideálně vtáhnout ještě jiné země, než jenom prostě USA, Irán a Izrael, ale právě i ty okolní země. No, což je vlastně obrovský ekonomický leverage, ta Asie samozřejmě. Což by vlastně mohl být zajímavý jako vlastně pozitivní důsledek, protože by je i v našem zájmu, aby ty vztahy, ta průchodnost těchto cest se obnovila a stabilizovala a nebyla prostě už nezávislá na tom, kdy znova vznikne ta válka, protože i kdyby dneska Irán ustoupil, tak ta pravděpodobnost, že třeba Izrael znova zaútočí. Stalo se to 2krát za půl roku. Je prostě velká. Jo, že vlastně tady nejde jenom deeskalovat v tom smyslu ukončit válčení. Pro Irán zřejmě, je to asi jako legitimní pozice, je potřeba ukončení té války doprovázet nějakou smlouvou nebo nějakým jako vyjednáním nových vztahů. Jak teda s těmi zeměmi naproti, jak teda s Izraelem a s USA. A do toho by právě Evropská unie mohla vstoupit možná konstruktivním způsobem. A já chápu, že potom signalizovat vlastně podporu USA i nějakou vojenskou přítomností může být symbolicky jakoby významné, to bych jako nerozporoval, není asi možné Trumpovi do očí říkat věci úplně otevřeně, to jako taky chápu, proto taky chápu takovou víceznačnost těch oficiálních pozic, ale nějaká společná politika, která by byla promyšlená a která by myslela na to, co se stane potom, kdy teda se snad už deeskalují ty útoky a které vytvoří nějakou dlouhodobější, prostě stabilní situaci, která bude muset uznat zájem těch všech států, včetně Iránu, UAE, ale zároveň i třeba Izraela a dalších, bude muset být nějakým způsobem nastolená jako cesta k stabilitě. A určitě ta cena nemůže být, že ten režim nadále bude zabíjet tisíce lidí, kteří se rozhodnou protestovat proti jeho fungování. To zase bychom se asi dostali mimo tu hranici. Vy tady správně říkáte, že bychom měli více spoléhat na diplomacii, více na nějaké pravidla, na nějaké hodnoty. A zase cena za ropu, která by byla v tom, že ten režim by vraždil své lidi, asi by byla trochu moc vysoká, ne? Ale já myslím, že tohle není otázka to vlastně je úplně jiná otázka. My vlastně, kdybychom jednali podle toho, jak režimy zacházejí se svými občany, tak se dostáváme do první části 90. let, kde tahle politika v zásadě nepřinesla nic dobrého. To bychom se museli jinak dívat i na Izrael. Jo? To bychom se museli jinak dívat i na USA nakonec. Ale tak o tom právě mluvil taky premiér Carney, že prostě ten svět by se měl vrátit víc k nějakým hodnotám a ne ve prospěch krátkodobých ekonomických výhod. Jo, já s tím souhlasím, ale zároveň si myslím, že ono to není tak jednoduché, nebo přímočaré, v tom smyslu, že ten iránský režim v dohledné době bude silně represivní. Ale pořád je to asi racionálnější a pro nás i pro ty samotné Iránce lepší, když ta válka skončí co nejdřív a když se nějakým způsobem změní kontext, ve kterém se ten režim vyvíjí, když se třeba sníží nějaké sankce. Když se ten represivní systém je držen u moci právě tím tlakem zvenčí do velké míry. Takže když se ten tlak, ať už vojenský nebo politický, zmenší, tak máte potom větší šanci, že se ten režim bude sám reformovat zevnitř. Takže jakoby argumentovat tím, že nemůžeme vyjednávat s režimem, který je vnitřně represivní, si myslím, že je jakoby krátkodobé, protože ten způsob... Ne, to asi ne, ale požadovat, aby součástí těch dohod byla i ta změna toho přístupu režimu k těm zemím, takhle jsem to myslel.
Pokud, jo, to by určitě mohlo být součástí. Ale zkusme to uzavřít velmi jednoduše. Kdo je krátkodobě vítězem a poraženým a kdo bude střednědobě podle vás vítězem a poražením té situace, která, jak vy jste řekla, a já to vidím stejně, jako se v tom vyznám mnohem méně, ta situace je překvapivá a je nesmírně nebezpečná. Kdo teda krátkodobě vyhrál a prohrál podle vás? No, krátkodobě jsou naprosto zásadním způsobem prohrávají civilisti na všech stranách, ať už teda zejména v Iránu, ale i možná ještě víc v Libanonu, kde ta situace neeskalovat asi nebude jen tak rychle. A třeba i jako civilisti v Izraeli, nebo kdekoliv dopadají bomby, nebo v těch státech. Myslím si, že krátkodobým výhercem je Netanyahu. Prostě vyšle mu ten tlak na napadení Iránu. Nemyslím si, že ten iránský režim by z toho vyšel jako silnější. Jo? Ten samotný režim bude jakoby represivnější, nebude nutně silnější, ale on asi si myslí, že z toho vyjde ve střednědobém horizontu jako stát, který jakoby znova ukázal na to, co všechno může. Mocnější a konsolidovanější. Že má nějaké konsolidovanější uvidíme, já si nejsem úplně jistá. Ale to neznamená, že se rozpadne, jo? Možná bude prostě mnohem méně dobře fungovat. A dalších prostě ve střední, já nevím, jak to dopadne prostě z USA, já si nedovedu představit, že by prostě tohle se mohlo nějakým způsobem vyplatit jak Trumpovi politicky, tak prostě USA dlouhodobě. A co Rusko? Často se mluví o tom, že jednoznačným vítězem je Rusko. Rusko bohužel prodává, nebo bude moct prodávat prostě svoje suroviny za vyšší ceny. Rusko bude moct počítat s tím, že ani Ukrajina, ani my nebudeme mít ty patrioty a ty různé střely, které budeme potřebovat pro svoji obranu. Rusko za chvilku začne ofenzivu a uvidíme, tam si myslím, že ano, že Rusko z tohohle vychází. I když jako se taky ozývají hlasy, že tahle jakoby nepředvídatelná politika USA do určité míry taky ale to je prostě, to se nedá odhadnout, jestli to funguje nebo nefunguje a dlouhodobě nebo střednědobě si myslím, že budeme všichni platit vyšší ceny a že některé ty zranitelnější státy budou mít opravdu problémy udržet zemědělskou výrobu, vůbec jakoby udržet funkčnost státu, jako Bangladeš a Pakistán, to jsou země, které jsou jako na pokraji jakoby pravidelně na pokraji rozpadu energetických systémů a potravinových systémů. Vždycky, když tam prostě se stane nějaká katastrofa, ať už teda ekonomická, nebo politická, nebo přírodní, tak jsou to země s obrovským obyvatelstvem, který je sotva zvládají. To jsou všechno vlastně věci, které můžou dopadnout taky jako v delším horizontu i na nás, takže já v tom jako vidím obrovské ohrožení a krátkodobě to ohrozí celou řadu lidí. Takže to nebyl úplně příjemný konec, tak určitě existuje i lepší scénář, že to posílí nějaké dohody, nějaká kooperativní řešení, o kterých jste mluvila. Ale je to furt jenom jedna z možností. Je to jedna z možností, že tady ta jakoby iracionální, nelegální, válečná jednání povedou k nějaké jako racionálnější reakci ze strany jiných aktérů. Ale jak správně říkáte, je to jenom jedna z možností. Ale zase zároveň je to možnost, o kterou bychom měli asi usilovat, protože ty věci se nedějí sami, my je tvoříme. Ano, je to tak. Tak vám moc děkuji za to, že jste přišla. Jsem rád, že sledujete tu oblast a jste schopná vysvětlovat, co se tam děje, protože to veřejné povědomí často velmi výrazně kulhá a od něho se často odvíjí také chování politických aktorů. Takže díky, doufejme, že ta situace nedopadne tak špatně, jak dopadne a ten svět přece jenom začne být trošku normálnější, ale záleží to taky asi na nás. Takže moc díky, že jste přišla. Děkuji za pozvání. Sledovali jste nebo poslouchali jste další díl podcastu Luďka Niedermayera. Budu rád, když se podíváte i na jiné díly. Naschledanou.